To nechápu. Taková krásná, hlavně mladá, že si může vzít takového starce. Ta dívka je Polka a získá naše občanství. Do postele může jít s kým chce. Takhle nemluv. Jsme v kostele. To nechápu. Taková krásná, hlavně mladá, že si může vzít takového starce. Ta dívka je Polka a získá naše občanství. Do postele může jít s kým chce. Takhle nemluv. Jsme v kostele. Manželství.